Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Pavel Kosatík je známý a zkušený autor literatury faktu, napsal i filmové a televizní scénáře, zkrátka ví toho o historii mnoho. Při našem setkání mě zajímalo, co ví o slavných ženách a o ženách po boku slavných mužů. To je totiž veliké téma. Začíná další houseboat Petra Horkého, který jsme tentokrát natočili přímo v Paláci knih Luxor v Praze na Václaváku. A jako vždy, děkuji předem za každý like a odběr a pokud chcete celé video bez reklam, včetně přístupu ke všem bonusům a archivům, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Začíná další houseboatové povídání, které točíme v knihkupectví Luxor na Václavském náměstí a dnes to je s Pavlem Kosatíkem. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Vy tady budete mít už docela slušný jako kus nějaké knihovny. Počítáte, kolik z knih jste napsal? Nepočítám, říká se, že knihy jsou jako děti a děti máme člověk spočítaný, ale mě je problém ten, že já jsem některé ty knížky tak různě v těch dalších vydáních třeba předělal nebo vylepšil. Nebo na ta hranice mezi tím, co je kniha a co je reedice, není úplně jasná. Ale je to pár desítek. Pár desítek, 30, 40? 30, 40. To je jako obrovská práce. Na kolika projektech děláte zároveň? No, já se snažím, aby to vždycky byly nejmín dva, protože když mě jeden nejde, což je každou chvíli, tak já si u toho druhého odpočinu. Tam jsou různé fáze té práce a taková ta počáteční ty rešerše a to, kdy nabíráte ten materiál, to je strašně příjemný, protože vám to rychle přibývá. To vás baví nejvíc, jo? No jasně, no tak bude, taky jsou to názory chytrých lidí. Mm-hmm. Ono to klame těle, máte pocit, že jsou to vaše názory. Nejsou vůbec, ne, to je to, co jako berete od toho okolí, jak spovídáte lidi. No a pak přijde ta chvíle, kdy z toho teda musíte redestilovat tu vlastní výpověď, tu vlastní šťávu, no a to je ta bolest. No a tak ve chvíli, kdy nastupuje bolest, no tak já si odpočinu u rešerší něčeho jiného. Vy jste se hnedka dotkl jednoho z témat, který jsem si říkal, že mě hrozně moc u vás zajímá. A to je, jak děláte, abyste do těch knížek jako nedostával příliš mnoho své vlastní interpretace. To tam musí nějak jít a podle mě není možný, abyste to od sebe oddělil, tak jak s tím pracujete? Ale tak já se ty vlastně interpretaci zase nějak jako, že bych tam měl husí kůži, tak to nemám. Já se tomu nebráním, to je strašně akorát. Člověk musí mít jakýsi vkus, kde se to hodí a kde ne. A lidi nejsou na světě proto, aby četli moje interpretace, to je jasný. Ale jako, no, ale taky, no, ale někde s váma jako s autorem v dialogu. No, tak snažím, ta proporce je u každého jiná. Já se snažím, aby ty knížky, jakkoliv jsou to často životopisy, čili můžete říct stejný žánr, tak aby se jedna druhý moc nepodobaly. Respektive teda přesně, že já se snažím, aby z toho, že jsem někdy něco napsal, vůbec nevyplývalo nic pro to, co dělám teď. Já se to snažím zapomenout, jakýmsi způsobem na to kašlat, protože kdyby se mě to pletlo pod nohy, že tam jsem něco, nedej bože, se mě povedlo, nebo... No, dej bože, to jako... No ne, to by bylo strašný. Pokora je dobrá věc, ale já si myslím, že zase člověk by se měl jako umět postavit i člen k tomu, tohle si myslím, že se povedlo, tohle... No fajn, fajn, ale kdybyste na základě toho, že jste někoho nějak zvládnul, se snažil zvládat někoho dalšího, tak by se tomu dalšímu nepochybně ublížil, poněvadž jako každý musíte poměřovat jeho vlastníma hranicema a ne nějakýma předchozíma zkušenostma. Jaký máte vztahy k těm lidem, když se vám připletou do života, jak na ně přijdete? To nemůže být jenom, že já toho člověka mám rád, toho bych si chtěl napsat. No, velkou většinu mám rád, to by jinak ani nešlo, přitom ono to trvá relativně dlouho, no tak když byste, já bych nemohl psát o Hitlerovi nebo tak, poněvadž jako trávit 2 roky s něčím takovým, to bych asi špatně rozdejchával. No. To zase může být zajímavý, že ten člověk řekne, ale je tak zajímavý, že bych chtěl vědět, jak to je. Tak ne. Tenhle konkrétně už, no, tam už bylo řečeno všechno před 50 lety, už se to jenom recykluje, no ale já... Jak byla to otázka? Jaký máte vztah k těm lidem, o kterých píšete a jestli potřebujete, abyste je měl rád? Jasně, potřebuju určitě a ten vztah, to je možná až komický, je často skoro stejně intenzivní jako k živým lidem, nebo neliší se to zase tak moc. Komický není, jo, to beru, že jo. Protože když teda jako do toho jdete jakoby na vážno, tak relativně dost se o něm dovíte, často víc než o živých lidech, který znáte jako z reálného života a některý ty lidi mě byli blízký, až jsem se toho lekal. Kdo třeba?
No třeba tak je Masaryk, to je komicky, když to řeknu, že nebyl. Pravda, tak jako pateticky. No jasně, jasně. Ale věřím tomu, že když jste byl ponořený v těch všech informacích a datech, že jste ho vlastně, že před váma vyvstával jako prostě chlap z masa a kostí. Zdálo se mi chvílema, že jo, no a tam je ten problém, že lidi z něho mají strach, nebo pořád je tam ten strašlivý odstup, ať už ta falešná tatíčkovská úcta, anebo nějaký despekt, který pramení bůh ví z jakých starých mýtů, ještě třeba komunistických, no a vy teď toho člověka vidíte, jak on je si nejistý, jak neví, co má dělat. No a to jsou přesně ty situace, které jsou na životě jedny z těch nejzajímavějších, nebo mě to zajímá. Čili aby to nevypadalo, že já jsem nějaký vetřelec cizích životů a pozorovatel. Já tohle si taky hlídám, abych náhodou nezaujal tuhle tu blbou pozici. Jo. Já se fakt snažím nějakým citem si to hlídat, kam ještě mám právo, kam ne. A když se někam potřebuju dostat a zdá se mi, že ještě nesmím, no tak koumám, jak to udělat, abych to právo nějak získal. No. To je někdy těžké. Tohle je velmi zajímavé, to ukazuje, že o tom fakt přemýšlíte, že to pro vás důležitý téma. No ne, jako ta hromada lidí, nebo někdy mám v ruce životopisnou knihu a říkám si, tady jsem moc nepřemýšlel. A jako koukám, to už je vidět, když tím člověk proskakuje, jaké věty se tam vytahují, jak jsou členěné kapitoly, ale tenhle ten přístup, co jste teď popsal, evidentně svědčí o tom, že o tom opravdu přemýšlíte, že to pro vás je téma. Jak bych se k těm lidem měl chovat, jak bych to téma měl uchopit, že tam prostě to. Že to je pro vás důležitý. No, ono se to nedá dělat, to, co jste popsal, tak to jsou možná případy lidí, kteří třeba na začátku mají nějaký názor na toho člověka a víceméně ho tou knihou ilustrují. Což mě taky teda neláká. Má to tu odvrácenou stranu, že já, když vlastně k tomu přistupuji otevřeně a nevím, jak to dopadne, tak ono se taky můžou se stát různá neštěstí při té práci. Taky se může stát, že se mi to nepovede, nebo že zjistím, že tomu člověku fakt nerozumím. A nebo že mě přijde nezajímavý, to se teda zatím nepřihodilo. A různý takový vady, čili no a ono je to všechno součástí jakéhosi reálného literárního provozu, kdy vy máte dohodu s nakladatelem, že práce bude odvedena a musíte něco termínu dodat. No a teďka vlastně ten proces sám je opravdu nevyzpytatelný. No a já nechci být ten silák, který to dorve někam silou jenom proto, aby smlouva byla dodržena. Tak jsou to někdy takový složitý prostě situace, kde se s těmi nakladateli vlastně přeme. Jestli, už se mi to jednou nebo dvakrát stalo, že jsem vlastně od té knihy odstoupil, protože mi to nedalo, nebo já jsem v tom nenašel to, co jsem doufal, že tam bude. Byl někdo, komu jste nerozuměl a pak jste, a řekl jste si tak moment, to je divný, musím víc informací, třeba ponořil jste se do toho a nebo jste tam začal nacházet nějakou logiku. To je pořád, to by bylo strašný. No, jak můžu říct, že jsem někomu rozuměl? To, no a takový to, jako, že si řeknete, vůbec nechápu, proč tohle udělal. To prostě to je pro mě nepochopitelný, nepřijatelný. Musím tím pádem víc informací, abych se dobral toho, co se v něm dělo, že tohle to udělám třeba. To se mě stalo, to se mi vždycky vybaví ten nešťastný případ knih Gottwaldovy muži, kterou jsme dělali s Karlem Kaplanem. Ono to jako čtenářsky to bylo úspěšný, čili nebylo to jako neštěstí, jako za neštěstí to považuji možná jenom já, ale neštěstí to bylo v tom, že já jsem právě k těm lidem, kteří tam byli, a to byl teda, jak název napovídá, Gottwald, Slánský, Čepička, taková ta parta těch vysokých pohlavárů z těch 50. let, takový ty největší hyeny opravdu. Mm-hmm. A já jsem k ním nenašel klíč jako lidský, takovej ten, jako já vždycky hledám tu ambivalenci, kde ten člověk váhá, ne. No a oni, jak mě to aspoň teda vyznělo, oni vesměs udělali někdy hodně brzo na začátku života, tak někdy v těch 20 letech, nebo když se poprvé dostali do toho Ruska, to bylo většinou za mlada u nich, tak udělali takový to zásadní rozhodnutí, že teda odpojí spoustu věcí a soustředí se na tu svou ideologickou linku, no a tu pak jeli, no a tak to, tam jakýmsi způsobem není moc co řešit, protože vy vlastně víte, to je, když vyplňujete křížovku, všechno je předem daný. No, tam jsem se byl malinko zoufalý, nepřišel jsem na to. Možná, že přijde frajer, který to rozinterpretuje a zjistí, že tam byly nesmírné hamletovské hlubiny v nich, no ale já jsem je fakt nenašel. A měl jste i tyhle chlapy rád? Ne. To je taky ten problém. To z toho plynulo, no, že to bylo takový, ne, nechci říct jednoduchý, tam byla spousta, jako říct o politických procesech jednoduchý, to by byl hnus, ale vlastně jakýmsi způsobem byli předem nadefinovaný, no, byli to muži stroje, no, byli to konstrukty, ta ideologie, se kterou se ztotožnil. No,
Líbí se mně, že píšete i jako o těch ženských, které jsou Madla od Ludvíka Vaculíka, Olga Havlová, vlastně Šáslavská s Emilem Zátopkem. Jak koukáte na takový ty za každým velkým mužem musí být nešťastná žena, nebo veliká žena, nebo každého chlapa stvoří žena. Tady tyhle ty kliše, jak na to koukáte? Protože vy ten vhled byste měl mít dosáhl hluboký. No, já jsem tady o těch všech, který jste jmenoval, psal jako o hlavních postavách. Já jsem o nich nepsal jako o manželských příběžcích nějakých. Ale o to víc jste právě přes tu Madlu musel i číst, jaký to muselo vedle toho Ludvíka Vaculíka být a podobně. No tak to se v pár větách jako velice těžko popisuje, poněvadž jsme v rovině soukromí. Jo. Já si vyberte, jak hluboko kam jít, ale víte, myslím, že to téma je hrozně důležitý, protože se o něm obecně mluví v hrozných zkratkách a zjednodušeních a podle mě to takhle zkratkovitý a takhle jednoduchý není. To si myslím taky, no. Tak když vezmu konkrétně třeba tu paní Madlu Vaculíkovou, tak tam jsem byl šťastný, že s tím souhlasila, to byla forma knižního rozhovoru. Protože já jsem měl vždycky pocit, že jak ten Vaculík byl takový ten robustní chlapák a všecko vlastně na sebe řekl i doslova v českém snáři a tak dále, tak mě zajímala ta pravda toho životního partnera, která jak to tak chodí a vždycky to tak je úplně jiná. To mě vůbec nepřekvapilo nebo nezaskočilo, nebo neměl jsem pocit, že to nějak proti tomu Vaculíkovi vypovídá. No a radoval jsem se z toho, že ona byla neméně silná než on. A teďka bych to nerad porovnával, kdo víc, kdo míň, to by nemělo cenu. Ale fakt jsem se z toho radoval, takže tam byly chvíle, my jsme to většinou točili u ní doma, když ještě bydleli, oni už nežijou, ale bydleli ve Veletržní ulici bytě. A ten Vaculík, který z začátku tak jako robustně se od toho distancoval, tak nakonec tam pořád nám do toho lezl a jako dobrým a chtěl do toho mluvit, což nešlo, poněvadž to opravdu nebyla jeho show. Ale tím chci říct, že tím tak jako by potvrdil to, co jsem si myslel, že ona rozhodně nebyla slabý člověk. Ta knížka má dokonce i takový název, který někteří chápou jako projev slabosti. Já jsem oves, jo. Oves je podajný a tak, ale ona to myslí jinak trochu. Jo. Je to taková, je to síla, která nepotřebuje manifestovat sílu, no. Nedělá ramena. No. Proč by normální člověk dělal ramena? Já vlastně z toho důvodu jsem tuhle knížku četl, protože já jsem se znal s Ludvíkem Vaculíkem, s Miroslavem Zikmundem, jeho velmi dobrým kamarádem. Jasně. A říkal jsem si, Kurník, to je strašně zajímavé, jaká vedle něho je ta ženská. Jú, kosatík to napsal. Šel jsem jako a četl jsem si to a byla to pro mě jako zajímavá expedice do toho světa i toho jejich partnerství, i toho trošičku ženského světa, jak na to vlastně ta ženská může koukat. A pak jsem právě přemýšlel i o vás, jako jak se to píše, jak se vedou tyhle ty rozhovory, jak to vlastně vzniká, že to je relativně jako křehká cesta mně přišlo. No byla a já jsem teda měl štěstí, nebo jako na to, že ona mě fakt jako hodně důvěřovala, no, ale to je, víte, jak to je, jako cizí důvěra, to je super závazek taky, že jo, no, takže no, byl jsem z toho šťastný a taky jsem byl rád, ono ne vždycky, když s někým žijícím absolvujete knížku, tak to pak přeroste v přátelství, to si obě strany vždycky přejou, ale tam často nastává takový zvláštní moment, kdy ani ne tak, že ten člověk dotyčnej by na tu knihu změnil názor, ale někdy přijdou jeho známí nebo přátelé a začnou říkat, to si neměl a to je špatně a to je blbě a tak. A někdy ten dodatečný pohled se změní na tu věc, ačkoliv při té práci bylo všechno naprosto OK, tak pak no. A s tou paní Vaculíkou a i s tím Vaculíkem jsem byl šťastný, že vlastně, že jsme si rozuměli vlastně až do toho jejich konce a s jejich synama si rozumím pořád. No. Václav Havel, Olga Havlová. Široké téma, no, musíte, zrušte to. Partnerství a pozice ženy. Zase spousta zkratek v tom veřejném prostoru. A já si myslím, že vy zase vidíte hloubš, víte víc, než jsou takový ty zjednodušující věty a formulky, které se občas objevují v nějakých textech a článcích. Tak to zase, to byla knížka o ní primárně. On do toho pochopitelně vstupoval, to nešlo. Bylo by bláhový se snažit o nějaký opak třeba, ale mým úkolem byla ona, takže on jenom tak jaksi zprostředkovaně tam byl a řeknu možná něco podobného jako u té Madly. No je to, dneska už se jako obecně ví, jak silný člověk, a nejenom silný, jako když řekneme silný, tak si někdo představí svaly a věci, ale jako psychicky nebo duševně, že
vlastně po tu dobu, kdy ona žila, tak to byl jiný Václav Havel než, než potom. To, to asi můžeme takhle na rovinu si říct. No. Takže ten její vliv na něj a to, jakým způsobem ona ho držela, tak byl velice podstatný. Ale nechci, aby to vypadalo, že to považuji za její nejdůležitější vlastnost. Nejdůležitější na ní bylo, jak ona sama se uskutečňovala a co vyzařovala směrem k úplně jiným lidem, než byl třeba on. Ona velice podstatně ovlivnila tu komunitu na Hrádečku, kde lidi zdánlivě jezdili za Havlem, ale ona tam byla taky a jako tón, jak jim mluvila, jak stavila problémy, jak velmi nekompromisně to měla s komunismem nebo se stébákama a tak, tak to, to bylo velice podstatný pro řadu lidí, protože nikdo se nerodí s hotovým názorem. Všichni získáváme až tím, podle toho, s jakýma lidma se potkáváme. No. A ona na to potkání teda uměla posloužit těm lidem v nejlepším slova smyslu. Se Céline Cousteau jsem se potkal, vnučkou Jacquesa Yvese Cousteaua. Mm-hmm. Bylo právě velmi zajímavé se bavit o tom, jak to měl dědeček s babičkou. Taky svět znal toho Jacquesa Yvese Cousteaua. No, děti jsou hodně kritický, že jo? No a ona říkala, že je to vnučka, že říkala jako o babičce, říkala, že právě babička byla ten, kdo řešil, aby na lodi Calypso všechno fungovalo, jak má. A prostě dědeček jasně byl ten, kdo tam byl vidět a ten, kdo viděl to téma, ale že prostě bez babičky by to nefungovalo. Hmm. No tak je fajn, že dnešní doba už nám dovoluje tohleto rozklíčovat, protože byly doby, kdy člověk opravdu viděl jenom toho velikána, který byl v těch novinových titulcích a pozadí neznal. Tak... No, ten velikán je moc důležitý. On je ten, kdo na sebe vezme i ten vektor obdivu, ale i ten vektor případné nenávisti, kritiky a kdo se postaví za ten cíl a za tu myšlenku, což si zaslouží velkou úctu, ale je dobrý, že ta doba umožňuje právě říct, a nebyl tam sám, jako bacha. Souhlas. Bylo by to celý jinak. Prostě koukejme na to a myslím si, že i toto v mnoha ohledech rehabilituje, ne, připomíná tu hodnotu toho dlouhodobého partnerství, že to se diskutuje o manželství a podobně. No. Souhlas a pak to taky v dobrým relativizuje ty velikány, což je dobře. Já se strašně bojím, nebo nemám rád takovou tu ramorizaci. Vždycky zemře velikán a hned vznikne sdružení. Puhavla jsme nějakých, to velmi rychle viděli vlastně. Nějakých podporovatelů a já vím, že spousta těch sdružení vidí dobrou činnost a zase nechci to nějak šmahem sestřelit, ale často tím právě, že někoho obrazně řečeno zdvihnete na ten sokl, tak to je jako kdybyste se na něho vykašlal, protože tím ho od sebe vzdálíte a ten život je jinde, život neprobíhá na soklu, ale někde úplně, takže ti uctívači jako zdánlivě konají dobré dílo, ale přitom často vlastně umrtvujou toho klasika. No. Vlastně mramorová socha, na kterou se nesmí šahat, anebo urážlivý étos někoho, kdo se jenom svezl na nějaké vlně, oba dva málo funkční. No, nejlepší je, když tam mezi tím živý člověk. Včetně chyb, nejistot, váhání. Jak u toho Masaryka, tak i u toho Havla. Vlastně, tam ty okamžiky nejistoty jsou poměrně veliký. No. Vy jste psal, jestli tak, byl to příspěvek do takové knihy, kde jste se vyjadřoval jako k těm genderovým otázkám. Mm-hmm. A tam vám docela hodně lidí do dneška jako vyčítá, že jste hrozně schematický, že těm ženským naopak nedáváte prostor. Ale to, co jste říkal všechno teď, To nevypadá, jako že byste prostě ženský hnal k plotně. To já vím, co vy asi myslíte. Já to mám dokonce v hesle na Wikipedii. Mi někdo říkal. Někdo mi to říkal, že to tam je. Já nebudu si předělávat heslo na Wikipedii, to by mě přišlo. Ale trošku mě to vadí, protože je to vytržený z kontextu. Mm-hmm. Byl to jeden dílčí článek a já opravdu nejsem žádný modrovous. A tím, co píšu, jsem dal najevo, jako co si myslím o ženách a že to zaprvé teda není žádný paušalizující názor, jako ženy jsou takový a makový, takhle nelze uvažovat, no a že si tu roli jako kladnou, samozřejmě uvědomuju, no, ale přijde mi hloupý se nějak hájit, no, nechám to tam, ať to tam visí, ať se teda lidi myslí, že jsem modrovous. A není spíš naopak lepší to teda z toho hesla smazat, když to není pravda, když se k tomu nehlásíte, protože to vám ubližuje, se myslím, v očích třeba řady lidí, a není to vaše, tak, no, prostě, tak, uvidím, tak jak no, to je napsané. Zatím mě vždycky přišlo, teď se bavíme o tom, já rozumím jestli, tomu ostychu. Jestli, jako, ne, to není ostych, ale jako já znám lidi, kteří úplně samozřejmě si ty hesla píšou sami. A dokonce se divili, že já to nedělal. To mně přišlo takový nic. To jsou vlastně takový divný. Nebo. A nechcete to, no, to je vaše věc. Uvidím, ale sadil jste mi brukar. Říkám si, že pokud to je opravdu o tom, když tam někdo napíše něco, co vám je třeba nepříjemný, ale řeknete si, ale to je vlastně pravda, to jsem já, tak je fér to tam nechat.
ale pokud se tam objeví informace, která vás staví do nějaké názorové pozice, do nějakého světla a vám to samotnému příjemný není, protože takovej nejste, tak tady bych vás podpořil v tom, že nevím vůbec nic špatného, šáhnout si do vlastního hesla na své Wikipedii, ale je to vaše věc, samozřejmě. To je jasný. Emil Běžec, Zápasy slepého muže Bedřich Smetana. Jsou tři úplně jako jiný příběhy. Život a doba komunisty Klementa Lukeše, Emil Zátopek, Bedřich Smetana. Čím vás takhle různorodí lidi chytli? No, asi, například z těch všech obrovské škály, jasně, různých témat. No asi tou vnitřní ambivalencí, tou rozporuplností. Každý řešil nějaký strašně složitý úkol a nějakým pokaždý jinak podstatným způsobem se na té společnosti v dobrým podepsal, když bych to bral příklad od příkladu, tak mě ten Smetana třeba, to je teď ta poslední knížka, on mě vlastně vůbec nevychází na prvním místě jako hudební hrdina. Tady jasně, hudební skladatel všechno víme, ale mně to přijde jako společenský reformátor, že to je ta podstata jeho. Že ukážu jako mě vždycky strašně připomínal, už naposledy to jméno zmíním, to Masaryka v tom smyslu. To jsou pro mě fakt dva lidi, kteří strašně podstatně proměnili celou tu společnost. A ten Smetana nejenom tím, že naučil lidi poslouchat operu a symfonické básně a já nevím co všechno, ale třeba tím, že taková drobnost je to v tom jeho životě. On začal dělat symfonické koncerty jako vůbec první. Dávno předtím, než vznikla Česká filharmonie, tak on začal dělat filharmonické koncerty, to znamená posadil lidi, takže nemohli utíct, tak jako v opeře posadili prostě do sedadel a 2 hodiny jim hrál s orchestrem, který zatím člen vycvičil, svou dobou tu nejnáročnější symfonickou hudbu, to znamená hudbu určenou poslechu, nikolik zábavy, jako v té době byla třeba hudba operní, který se večeřelo, lidi si povídali a byla to zábava. No a tímhletím způsobem on ty lidi začal učit, že existuje něco jako hierarchie. Nemyslím ta snobská nějaká přísná, že afektovaná, že, ale přece jenom, že teda jsou různý úrovně hudby a že má smysl o tom uvažovat, přemýšlet a že ne každý poslech nám dá to též a že když se v tom trošku vyznáme, takže prospějeme sami sobě. No a když to jenom nepatrně zobecníte, tak ti lidi si tohleto uvědomili, dejme tomu na té hudbě. Ale když jdete z toho Rudolfina domů, tak vám to v té hlavě nějak zůstane vrtat a vy tu hierarchii začnete uplatňovat i na lecos jiného. A to, aby společnost měla hierarchie, je strašně důležitý, protože pak přestane být tím davem, ale začne být těma lidma jedni přemýšlet víc, druhý míň a teďka se to začne nějak rovnat. A já teď nemluvím o nějaký převaze někoho nad někým, ale mluvím o rolích, pozicích, vlivech, působení, tak, dynamice uvnitř. No a o myšlení a o schopnosti taky ty věci chápat, nebo o vůli ty věci chápat. On ty lidi tohle to učil, no a v tom je pro mě mnohem víc než hudební skladatel. Já jeho hudbu miluju, ale vždycky ho prezentuju jako společenský reformátor. Zátopek, to je rozevlátá osobnost na mnoho důvodů, tak pochopitelně mě imponoval tím, že si sám vymyslel tu svou metodu. Jakoby, jo, zase neberme ho doslovně jako běžce, ale berme ho jako člověka, který jako dosáhne světový úrovně tím, že sám přemýšlí. Zjistí své handicapy, zjistí, že kdyby to dělal tak, jako to dělají ostatní v jeho oboru, takže vždycky skončí na pěkném 30. až 35. místě. A tak vymyslí, jak to dělat jinak. Je na to úplně sám, všichni od něho dávají ruce pryč, protože je těžká doba a lidi mají pocit, že když on to zvorá, takže půjdu do kriminálu spolu s ním. Takže on je sám, no. A dokáže to. Takže mě to v tomhle případě mě i fascinovalo, to americký dokáže, to přiznávám, protože on to fakt měl, on žil v těch nejmizernějších dobách, jaký byly, napřed protektorát, pak 53 leta. No a tam si najít nějakou jako cestu bylo docela těžký a to, že občas byla křivolaká, tomu vyčítám stejně jako leckdo. To, jak se politicky zachoval, nezachoval v některých klíčových situacích, taky mě to na něj mrzí. Samozřejmě ne, to není, že bych nad tím mával ruku nebo velkoryse mu to odpouštěl, ale snažím se to vidět prostě v těch relacích dobových, v těch možnostech, jaký on měl. Byl to obyčejný chlapík prostě z Kopřivnice, který nebyl partnerem těch
těch, bavíme se o éře komunismu, těch komunistických mocí pán. Mně se na něm líbí asi jedna z věcí, které se mi na něm líbí nejvíc, je ta, že to byl bytostný anti-establishmentový člověk. Já mám takový lidi rád. Jo, že, jo. Jo, jako, že prostě vyniknete, ale necpete se mermomocí mezi ty vlivní. Ne, že byste se ofrňoval, ale prostě nepotřebujete to. Prostě prosadíte se bez toho, aniž byste jako v předklonu někam napochodoval. No, takže jsem ho měl rád tímto způsobem. To teď velmi zajímavě uzavírá tady tu náhodně vybranou trilogii. Šel jsem fakt do regálu a říkal jsem si, co pak tady mají, tak tohle, na tohle se zeptám. A takhle jsem si je vybral. No, to je chlapík jiného typu, už jenom tím, že teda zdaleka není tak známé, jak ti předchozí dva. Je to z části dáno. Zopakuju Zápasy slepého muže, Život a doba komunisty Klementa Lukeše. Jasně. Je to chlapík, který teda od narození nevidomej a velice podstatně ovlivnil komunismus už tím, že v roce, kdy teda přijela Rudá armáda do jeho rodné Jihomoravské Výsky, tak mu bylo asi 19 let. A takže on vlastně ten převrat nebo tu proměnu ještě v těch předúnorových třech letech zažíval jako dobu, která speciálně jemu jako slepci dává víc šancí než ta doba, řekněme, prvorepubliková, protože tehdy, když jste neviděl, tak vás poslali do učení na košíkáře, nebo jste lepil papírové pytlíky, nebo nějaký takový manuální práce, když to jeho ta komunistická strana vyslala na studia a stranické školy. No, a on se stal takovým v těch 20 nebo plus minus 20 letech, tak se stal jako stranickým intelektuálem, jakkoliv to slovo téměř nemá obsah, ale v těch 50. letech to lidi nějak chápali. No a on začal školit ty stranické kádry. A protože byl vevnitř, byl v tom aparátu a zároveň jako slepec neohrožoval nikoho, protože si nikdo neměl představit, že by dělal velkou kariéru s tímto handicapem, to v té době fakt nebylo možné. Tak oni, nechci říct, že se mu svěřovali, ale on paradoxně v uvozovkách nahlížel jako do pozadí mnohého, do čeho se normální smrtelník neměl šanci dostat. Takže on sám svou vlastní hlavou už v polovině 50. letech přišel na to, že komunismus je blbost. On to pochopil tou konfrontací s těma lidma. On třeba měl na starost proškolit Miloše Jakeše. Teď zjistil, že jsou to lidi, prostě, kteří jsou jakýmsi způsobem zocelený z toho terénu, že tam se naučili pracovat s lidma, ale že v té hlavě nemají vůbec nic, že nečetli prostě, že nejsou orientovaný ve světě vůbec v ničem. No a takový lidi poznával jako na běžícím pásu. No, čili on nepotřeboval k tomu prozření žádnej 20. sjezd KSSS, kde Chruščov odhalil Stalina. On si ho odhalil sám se svýma kamarádama ještě předtím. No, a dělali to ve vazbě na Jugoslávii, což byla taková maličko rebelující země, která nebyla členem toho sovětského bloku. Oni, ti Jugoslávci, si jako svůj protinacistický odboj zvládli sami, nepotřebovali, aby je někdo osvobodil za cenu nesmírných obětí. Prostě si vytvořili z té války jakýsi sebevědomí, takže toho Stalina do toho nenechali kecat. No a pro takový nezávislý komunisty, jako byl ten Klem, a tohle byla inspirace. Takže on začal chodit na jugoslovskou ambasádu, začal číst jugoslávské disidenty a tak dále. A abych to zkrátil, tak výsledkem bylo, že Antonín Novotný zinscenoval spiknutí, jehož tady tenhle ten muž měl být hlavou, a v roce 61 hrozilo asi 12 lidem, že bude zase velký politický proces a už se asi nebude popravovat, ale budou všichni za katrno. A sešlo z toho jenom díky tomu, že ten Sovětský svaz, který mu ten Novotný to nabídl, tady ten politický proces jako dar v rámci mezinárodního komunistického hnutí, tak ten Sovětský svaz už to nepotřeboval. To bylo v době, kdy byl Gagarin a kdy byl Sputnik a kdy ty Rusové se chtěli tvářit, jako že jsou strašně friendly a že nabízejí světu prostě možnosti a že jsou mladou velmocí a tak dále. No a kdyby do toho začali popravovat, tak by se zkazila hra. No. Takže vlastně díky tomu ten Kléma vyvázl. No a už teda jako nestraník žil dál. No a teďka velice podstatně jako organizoval ten odboj proti té straně. Ať už v těch 60. letech nebo za normalizace, kdy se stal chartistou. Byl to jeden z nejbližších kamarádů, nejenom přátel, ale kamarádů Václava Havla, Olgy Havlovy a spousty jiných. A ten jeho byt tady v Celetní ulici, to fakt to bylo centrum, nebo
jedno z center takový jako toho normálního života, jo? Jako byla třeba Ječná ulice manželů Němcových, nebo konec konců ten Hrádeček, který jsem zmínil. U toho Klemy to mělo tu zajímavost, že on, k němu tam chodili nejenom disidenti, ale nebáli se tam ani lidi z šedý zóny. Chodila tam spousta známých herců, chodili tam spisovatelé a tak on to nějakým způsobem byl schopný udržet jako takhle velice otevřený a doteď se nezjistilo, že by to Fízlové nějak významně profízlovali. No. Samozřejmě se mu tam snažili nastrkat od poslechy a všecko to, co dělali, ale to on uměl řešit. Pane Kosatíku, já jsem si říkal, když jsem procházel část těch všech titulů, co jste napsal, jestli to není tak, že jste samotář a že se těma lidma vlastně vytváříte takový lidi, se kterými byste se chtěl bavit a potkávat. Já jsem extrovert. A ono to psaní zabere dost času a tam si ty extroverze neužijete, tak... A máte čas na sebe? Dost času na děti není nikdy, že jo? Jako základ je rodina, jo? Nebo základ jsou ty živí lidi, to teda jo. Určitě. Takže žijete i něčím jiným, než no, jenom jasně, prací. No, tak... Mějte se krásně, díky za každý koment, like i odběr a zvu vás i do placené sekci na mém Hero Hero. Mějte se krásně, váš Petr. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.